Takže ahoj vám všem, tady je Myšpule, já jsem tu s dalším videem, ale tohle video není jakoby ze současnosti z letoška, protože jsem prostě, jak jsem nějak měnila ty počítače a měnila jsem harddisky a přetahovala jsem vlastně jeden disk z jednoho disku na druhý, tak jsem narazila na spoustu záznamů nebo spoustu jako materiálu filmového, který mám třeba ještě z loňska a na který jsem prostě zapomněla. Jo, jak toho natáčím hodně, tak jsem to natočila, pak se něco dělo, že jo, já jsem to odložila stranou a úplně jsem zapomněla na to, že ten materiál mám natočený. Takže dnešní video bude z loňska, rok starý, a je to video teda z převisu, protože tenhle ten rok jsem strávila jaksi celý v kempu nebo valnou většinu. Na převisu jsem teda byla taky, ale párkrát. Nejvíc času jsem byla v tom kempu, ale v loni jsem byla vlastně celou dobu jenom na tom převisu a do kempu jsem vlastně chodila jakoby do práce. No takže tohle je poslední video, který jsem v loni natočila na převisu a na který jsem pak zapomněla a který teda uveřejňuji s ročním zpožděním ke konci léta, tak jak bylo v loni to video natočené. Takže vítejte zpátky v roce 2020 z Myšpulí na převise. Ahoj. Tady je Myšpule. Já jedu na svůj převis a bude to asi takový rozloučení pro letošní léto. Léto se nám závratnou rychlostí chýlí ke konci, takže nezbývá, než to tam jít zazimovat a zase příští rok. Tak tohle je cesta na převis, jo. Začal jsem natáčet už tady v autě, bych vám chtěla ukázat tu cestu, jakou se tam jezdí ke mně na převis. Věděli, že Fiat Punto není žádný ořezávátko. Abyste si nemysleli, že je to jen tak. Žádný terénák, to vím, ale jako poradí si. Takže se pojďte podívat se mnou na převis. To není úplně dobrý dělat bordel v lese. Dáme si takovou nějakou drobnou kapitolu z té konceptuální gramotnosti, aby jsme úplně nevypadli z tématu, o kterém to ten poslední půl rok je. No a teď přijde takovej bombónek na závěr. Tak. Na to, že je to Fiat Punto, to docela jde, ne? No a jak si radši to všimnou, tak houby už nám rostou. Konečně. Krásný hříbek. A to je snad opravdu hříbek. No fakt, že jo. To dokonce není ani hořčák.
se půjdu podívat po houbách trošku asi. Ještě dneska. To vypadá, že by mohly fakt růst. Pěkný úloveček hned na začátek. No. Podíváme se po pár hubkách. To je přesně to, co říkám. Takovýhle krasnic. Hřib pravý. Podívejte se na něj. Hřib pravý. Naprosto famózní hřib pravý. Úplně mega krásný. No tak letos to táhnu snad už naposledy, takhle všechno. To léto tady v podstatě docela líbilo. Teď jak si začte všimnout, tak to je onen brutální krpál. A tamhle nahoře to je. A malinko oprus, to vždycky vytáhnu do toho kopce, ale jinak je to tady naprosto báječný. No. A tady tomuhle tomu plácku, já říkám jakoby sladiště, nebo jak to říct, překládací plošinka. Jo, takže když toho nesu kota, tak si to vždycky nenosím sem a pak to táhnu nahoru na převise. Tohle všechno musím každý den vynosit. On je to jako kousek, jo, ale nechá se to projít. To zase jako jo. Touhle cestičkou. Jo. Vlastně tady takhle nahoru. Tamhle. Jsem zvědavá, v jakém to bude stavu. Jestli tu vůbec bude voda a tak. Protože to je taky obvyklé, že sice tady někdo hospodaří, ale samozřejmě jediná, kdo sem všechno natáhá, jsem já. Jinak jsem to všichni hlavou. Podle toho to tak vypadá. Tady, jak jinak. Přesně to, o čem mluvím. Zkrátka přijdu sem. Rozumíte, akarimatka v prdeli, jo, kterou tu mám celý léto, tak prostě fuč. Co na to říct? Nic. Tohle je právě to, co mi přijde úplně nepochopitelné. Že když se člověk s něčím vytváří a buduje, teď mi tady sice pár dní hospodařil někdo jiný. A to tady jaksi k obrazu si mému, proč to ten druhý člověk, když je to odemčený, může to použít. Ale nemusí to přeci brát, že jo. To je taková ta malá česká povaha, no. V tomhle jsme bohužel malí. Ačkoliv jako národ rosteme a já jsem hrdá na to, že jsem Češka. Jsem hrdá na to, že jsem Češka. Protože si myslím, že jsme jeden z mála národů, který mají šanci ten sajrajt židovský ustát. A kvůli tomu, že jsme Slované a že jsme Češi a že nejsme zatíženi. Že jsme, jakoby to území český je takový karmicky čistý, jestli jste si všimli. On tady není žádný silný náboženský egregor, že jo? To jako bolševici úplně mazali. Že tady není silný katolický egregor, že jo? Nebo takhle. Není dobrý. Oni to území jako takový není zatíženo žádným jako hříchem, že jo? My jsme nikdy neměli žádný kolonie, nikoho jsme nedobývali. Prostě neovládali jsme svět, že jo? My jsme se vždycky spíš tak bránili, nebo jsme se někomu podřídili, nebo jsme si nechali vládnout. Poslouchala jsem teď na internetu docela zajímavý rozhovor s jedním spisovatelem, myslím, že ten pán byl Anglí, já to už si nepamatuju, ale bylo to o tom, jestli si Češi jsou schopní vládnout sami. Myslíte si, že jsme si schopní vládnout sami? Jako Babiš nám ukazuje, že jo, ale Babiš to je taky tánek těch sionistických. Nám sice vládne, ale není nám to nic moc platný, ale mě by zajímalo, jestli jsme si schopní vládnout jako my sami, jako prostý lid, jo, vybrat někoho z prostého českého lidu, vysrat se na ty elity konečně a
předvedl. Já si myslím, že někoho dostatečně schopného jako bychom našli, nebo ve svém okolí vím o pár lidí, kteří by se mi do politiky úplně vysloveně hodili. No. Jsou z toho ze všeho tak otrávený, že nechtějí, že jo? Což já se jim ani nedivím. Strašně otrávená z toho, co se děje. Zbytečný, jako zbytečně si kurvíme život, že to mám mluvit. Kdo mohl vládnout celý planetě, pro Bůh, co to je za nesmysl, že? Pomoc je šílená, jako u některých lidí. Já bych tu touhu pomoci u některých lidí nazvala až posedlost. Oni jsou posedlí tím, že chtějí vládnout. Děs a hrůza. Já musím ještě jít dolů. Jít jednou dolů, protože jsem si tam, jak mi ukradli tu karimatku, jak si musím říct karimatku. Je na můj hodobožovej. Vy se mezi tím, jsou takhle večer. Je docela chladno. Já si dávám takovýho večerního špíčka. K tomu si rozdělám ohýnek. Vám přečtu pak. Pobudete koukat. Takhle. Hodobožovej šiškový závěs naštěstí přežil. Vyfřici to bylo. Dělalo fakt radost. Já si tady mám za pár chlestí. Za pár soušek. Protože je fakt chladno už. Tak si rozdělám si i velký ohňák. Já si to nejdřív rozdělám malý ohňák. Malý ohňák v kyblíku. Ale tady se mi utrhla šiška. To je totiž kyblík, který slouží taky co by horák. Jo? Ono, jak tady není nic rovně. Všechno je naprosto křivě. Je leckdy dost těžký. Jako si tady na tom třeba něco uvařit nebo tak. Protože to je jako fakt nářez. Tak, můj flambovací úžasný zapalovač. Všichni nikdo nechápe, k čemu ho mám na tady. Nemá chybu. Kouzlo. Kvůli hoří oheň. Zázrak. Šiška ještě než druhá, to je skoro škoda je házer oheň. I ty divný zvuky, které se tady občas ozývají. A pak zjistíte, že tam něco úplně obyčejný. Tohle je třeba alobal, takový ten divný zvuk, co se tady celá duchvíce, to není. Pomalu, že to mě straší. Ten tu taky občas straší. To je pravda. Myša, ten tu straší. Já bych vám teď chtěl něco povědět v rámci teda té konceptuální gramotnosti, aby jsme ji zase získali společně všichni, protože by nám to mohlo velmi brzy zachránit život. Tak se tady zmíním o jedné události, nebo chci rozebrat jednu takovou událost, kterou to vlastně všechno jakoby v těch úplně novodobých dějinách začalo. A tou událostí je pochopitelně 11. září 2001. No a už jsem v některých videích zmiňovala, že vlastně pozadí tady všeho tohohle z toho dění, to je dvě takové významné rodiny hlavně. A to jsou Rothschildové v Evropě, v Anglii, ve Velké Británii a Rockefellerové. No a právě ty Rockefellerové mají jistou takovou zvláštní souvislost s tím 11. zářím, o který se taky moc nemluví a myslím si, že je dost podstatný to vědět. Budu citovat z knížky Michaela Morrise, Co nesmíte vědět, která se dá stáhnout ještě občas na internetu. Takže Rockefellerové a 11. září. Ze všech společností v majetku Rockefellerů stojí nejvíce za povšimnutí stavební firma Tishman Construction Corporation. Vznikla jako malý rodinný podnik v roce 1898 a přešlapovala na místě tak dlouho, dokud do ní v 60. letech 20. století nevstoupili Rockefellerovi a neučinili z ní jednu z největších USA. Tishman od té doby pro Rockefellerovi giganty v oboru nemovitostí realizoval všechny stavební projekty, například Bank of America Tower, Goldman Sachs New World Headquarters nebo World Trade Center právě v New Yorku. Většinu z nesčetných komplexů, jež Rockefellerovi naplánovali a realizovali, a které jsou rozptýlené po celém světě, mimo jiné také v Německu, zadali firmě Tishman Speyer, která opět z větší části patří Rockefellerům. Sem patří například Chrysler Center nebo Rockefeller Center. Pozornost však nejvíce poutá právě to World Trade Center, VTC. V letech 1966 až 1973 ho postavila firma Tishman a financovali ho Rockefellerová Chase Manhattan Bank. Jeho dvě věže, Twin Towers, byly obecně nazývány David a Nelson podle bratrů Rockefellerových. Investory tohoto projektu byla New Yorkská přístavní správa Port Authority of New York and New Jersey.
Pozadí s bratry Rockefellerovými Nelsonem a Davidem. Tolik Wikipedie. Jak přesně jsou Rockefellerovi s přístavní správou spojení, nelze říci, ale že tomu tak je, není těžké odhadnout. 24. července 2001, když je 7 týdnů před teroristickými útoky na World Trade Center, si věže David a Nelson na celých 99 let pronajala firma Silverstein Properties, společnost miliardáře Larryho Silversteina. Proti případnému poškození se pojistil nezvykle vysokou částkou. Silversteina pojí důvěrné přátelství s Henry Kissingerem, jenž je zase věrným kumpánem Davida Rockefellera, kterým společně navštívili většinu bilderberských setkání. 11. září 2001 naletěli do věží World Trade Center dva letouny. Následné zřícení obou věží, které podle prohlášení architektů odporuje všem zásadám statiky, stálo život více než 2600 lidí. No, oni popravili 2600 lidí svých vlastních, takže nehledejte tam morálku nebo svědomí. Tak, dále tady pan Morris píše. Nechci nyní zabřednout do různých konspiračních teorií, jež se vážou k útoku na World Trade Center. K tématu existuje spousta dalších filmových knižních materiálů. Pouze bych se rád zmínil, že Silverstein obdržel odškodné ve výši 4,57 miliard dolarů, které použil na zaplacení zbytku relativně vysokého nájemného se smlouvy trvající 99 let. Nyní Rockefeller, Kissinger, Silverstein považuji za hodné povšimnutí kvůli následující skutečnosti. Ve Spojených státech brzy na to splaskne v obchodu s realitami gigantická bublina a pravděpodobně na dlouhou dobu stlačí i ceny pronájmu kanceláří v New York City na minimum. Pozoruhodný je ještě jeden fakt, jenž souvisí s útoky z 11. září. Něco o těch Rockefellerech. Davidův bratr Nelson Rockefeller, co žil 1908 až 1979, významný podnikatel a politik, to dotáhl až k postu amerického viceprezidenta 74 až 76 20. století. Jako řada jeho různých zastával i on funkci prezidenta v Museu of Modern Art, Muzeum moderního umění. V roce 1947 založil i Beck, zemědělský koncern, který se významně angažuje v Latinské Americe. Lawrence Rockefeller založil mimo jiné koncern ITEC. Při budování svého leteckého koncernu letadla DC financoval společnost McDonnell. Charles Rockefeller byl vlivným politikem a obchodníkem v Arkansasu, kde založil antropologické muzeum Williamsburg. David Rockefeller, nejmladší z legendárních pěti bratrů, se narodil v roce 1915. Dnes navzdory svému věku řídí celé impérium. V letech 1960 až 81 vedl Chase Manhattan Bank, která z větší části patří jeho rodině. Udělal z ní největší banku na světě. Mimo to byl řadu let členem Bilderbergu a od roku 1975 prezidentem v Council of Foreign Relations. Nikdo jiný v takové míře jako on v posledních 40 letech neutvářel a neurčoval politiku USA. Rockefellerův klan založil z vlastních prostředků četné univerzity, s kterými je dodnes úzce spojen. Harvard, Dartmouth, Princeton, Stanford, Columbia a Yale. To jsou jen některé v USA. V roce 1901 si dopřál také vlastní Rockefellerovu univerzitu v Upper East Side na Manhattanu. V Evropě mezi jejich instituty patří University College London, London School of Economics a Univerzita Göttingen, kde studoval i J.P. Morgan. Göttingenské univerzitě Rockefellerové založili a financují matematický institut. Může říci, že tato příčinlivá rodina má ve svém majetku velkou část světového naftařského trhu, vlastní největší síť čerpacích staní v západním světě, je údajně společníkem ve třech největších amerických bankách, financuje celou řadu škol, univerzit, muzeí a vědeckých zařízení a tím jim i vládne. Kromě toho patří Rockefellerům významná část Manhattanu. Mají značný vliv na UNO a přes Bayer, BUS, JP Morgan Chase, skupinu Citibank a Fed jsou úzce napojeni přímo na Rothschildy. Zvláštní zalíbení nalezla tato rodina v eugenice. Navenek vynikají jako mecenáši umění, sami se veřejně rádi označují za filantropy, což znamená asi tolik jako lidumilové. Zdá se mi, že se tomu Rockefellerové musí vždy znovu asi srdečně smát. To je hodně cynický. Nový světový řád.
jednotky, které vedou Rockefellery a jejich spojence, směřují k vytvoření jediné světovlády, jež by sjednotila pod jednu střechu jak superkapitalismus, tak komunismus, a sice pod jejich kontrolou. Hovořím o spiknutí? Ano, přesně tak, o existenci takového plánu, a to na mezinárodní úrovni jsem přesvědčen. Vznikl již před několika generacemi a v jeho záměrech se skrývá nepopsatelné zlo. Poslanec kongresu USA Larry Patron McDonald v roce 1976 zemřel při pádu Jumba korejských aerolinek, který v roce 1983 údajně sestřelil Sovětský svaz. Nový světový řád, New World Order, zkrátka NVO, označuje politickou ideu o vytvoření nových způsobů uspořádání, jež by platily pro všechny lidi na Zemi. Jediná vláda s jedinou měnou, která by měla být příslibem trvalého míru a pod jednou střechou by sjednotila celé lidstvo. Zmizely by hranice i jednotlivé státy. Politickou však zůstává otázka, kdo má tuto světovládu a všeobecně závazná pravidla ustanovit. Systém, jenž žádá rovnost všech lidí, nehledě na jejich náboženství, tradici, kulturu, řeči, původu, velmi připomíná komunismus. Ten měl bez pochyby také řadu zajímavých prohlášení a hesel. Ztroskotal ale nakonec na tom, že věčnou touhu člověka po svobodě a individualitě mohl zlomit jen obrovským tlakem a organizační logistikou. Dávnému snu o světovládě se již kdysi značně přiblížili Římané, také Alexandr Veliký či Hitler si to nasměrovali až ke hvězdám a snili o světovládě, stejně jako Čingischán nebo katolická církev. Pirátskými výpravami snažila obrátit svět na svou víru a dostat ho pod nadvládu. Těsně se světovládě přiblížilo britské impérium, které ve 20. letech 20. století zabíralo čtvrtinu zemské souše a asi třetinu tehdejšího obyvatelstva země. Commonwealthu, což je volné sdružení Británie a jejich bývalých kolonií, patří 48 států, mezi nimi Kanada, Austrálie a Nový Zéland. Světový řád se formoval nezdařeným pokusem amerického prezidenta Woodrowa Wilsona po skončení první světové války o ustanovení Spojených národů. Pořádání světa 19. počínajícího 20. století se ukázalo jako nejisté a bojechtivé. Wilson se domníval, že spory o území by se vyřešily, jestliže by se jednotlivé státy prostě zrušily a řízení naší země přenechalo Spojeným státům. Angličané ovšem byli proti a tak vznikla Organizace Spojených národů, instituce, která celou dobu zoufale bojuje o smysl a uznání vlastní existence. Nový světový řád znovu stoupla popularita v 90. letech 20. století, když po zhroucení komunistických diktatur ve východní Evropě snil tehdejší americký prezident George Bush o nové éře pod vedením USA. Znovu v konečných proslovech zmiňoval například nový světový řád. Nejší z těchto projevů zazněl 11. září 1990 před americkým kongresem u příležitosti blížícího se vstupu ozbrojených sil USA do Iráku. Když řekl toto, mezi státy začalo nové partnerství, dospěli jsme do skutečně jedinečného mimořádného bodu. Krize v Perském zálivu, i když je těžká, nám otvírá vzácnou příležitost k vývoji vstříc epoše jednoty. Z této těžké doby by mohlo vzejít uskutečnění nového světového řádu, našeho cíle. To řekl už v roce 1990. Merkelová, Barack Obama a četní politikové v minulých letech stále dokola přivolávali nový světový řád a neúnavně uvykali masy na představy o novém změněném světě. Oni jsou na celém světě statisíce, možná miliony protivníků nového světového řádu, kteří věnovali kus svého života v boji proti tomuto systému, protože si myslí, že přinese lidstvu obrovské pohromy. Východiska i pozadí těchto lidí se často značně liší. Mnozí z nich se řadí pravé straně politického spektra. Státech jsou to především osoby, jež se obávají, že by se redukovaly jejich občanská práva, jako například právo vlastnit a nosit u sebe zbraň. Naleví jsou to ti, kteří se obávají o budoucnost demokracie a práva na svobodu vyjadřování a znepokuje je nárůst sociální nespravedlnosti. Dobré ráno, čekala jsem tu asi poslední letošní noc, se mi zdá. Udělal do krásného sluníčkovatýho dne, za chviličku půjdu do práce. Uvařila jsem si ranní kávičku, no a teď tady poklidím trošku ten bordel a vyrazím. No, protože je fakt pěkně a asi rostou houby. To včera jsem našla takovýhleho nádherného praváčka. Tak se půjdu ještě podívat po nějakých houbičkách. Ne houbičkách, jako halucinogenních lisohlávkách, to nikoliv, ale po houbách, jako kýdlu. Já jsem se ještě dočetla takovou zajímavou věc.
roku, tuším, že to bylo roku 1866, kdy hrabě Windsor ve Velké Británii, ona to byla původně německá rodina, nechali se přejmenovat na Windsorovi. K hrabě Windsor roku 1866 hlásil, že by se chtěl znovu narodit jako smrtelný virus, aby zredukoval počet lidí na zemi. To je slušný, ne? To mě fakt zarazilo. Jakože už to věděli v roce 1866, je fakt jako hustý. A zjevně to bude pravda, jo? Není to asi žádnej kec, no tak co byste tomu řekli? A tohle bude takový jakoby teda definitivní rozloučení s mým vodobouřovým překrásným Převisem. Tohle už je takový jako rozloučkový. Já si hodím na záda svých 5 švestek. Poponesu si to dolů. To je náš patří koutek. Vodobouřovej šiškovej závěs. Na guš. To je okno v obejváku s houbama. No a v tomhle stavu to tady zanechávám. Naděj se vůle boží, no. Vidíme, jestli to tady vydrží. Tady mám dvě obrázky takhle na stěně. Nějaký. No tak já se s váma loučím, moji milí, úžasní sledovatelé a příznivci mého YouTube kanálu a mých trochu nevšedních názorů na svět a dění okolo nás. To bylo asi poslední video letošní tady z toho Převisu, protože sezona se teda definitivně přiblížila ke svému konci, tudíž i já. Zapakuji a odjíždím do civilizace. Nicméně já samozřejmě budu natáčet dál, protože mi není jedno. Ten svět okolo nás vypadá a není mi jedno. Děje s lidskou společností a s naší planetou. A není mi jedno, kam to bude směřovat dál. Jestli s mými názory souhlasíte, nebo jestli se vám líbí, nebo jestli je to pro vás něčem užitečné, tak budu ráda, když budete můj kanál a moje videa sdílet dál na svých sociálních sítích a samozřejmě pomůžete tím, že se přihlásíte k odběru, případně to video nasdílíte. S váma loučím, mějte se krásně, světu mír a úspěšný a krásný podzim plný krásných, chutných, výtečných hub, protože na houby se právě teď taky chystám. Tak se mějte pěkně a naschledanou, vaše Mišpule. A já si to narvu do toho auta. Pomaličku. Převlíknu si to úplně spocený tričko. Když už je tak nějak zazimován. Doufám, že mi vydrží do příštího roku. 2 roky jsem zůstala neodhalena, což mi přijde docela slušno. Doufám, že mě vychytají teda. Ale nevadí. Je to dobré. Hlavně neztratit klíče od auta, že? Co si budem povědět.
No, musím to nějak popakovat.